Jak jenom krátkým videem ukážu, jak jsou pěkně plný, jak příkrmy fungují. Tady už se evidentně vylihly první mladíšky, ale bohužel chlad je nutí k tomu, že ještě nejsou plné síle, ale je to na spadnutí. Krásně zaplnili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 uliček. Jeden rámek, který mají v rezervě a do sopadu dalších a stále přikrmu, dokud se neoteplí. No, teploty i v Brně několik dní stále pod nulou. Jak vidíte, včelky krásně, ale připraveny na jaro. Takže zase dám trochu přikrmu a dokud se neoteplí, stále přikrmuju. Ale je to super, síla velká. Pak budu muset pohlídat rojení, protože to půjde rychle. Tak a trochu přikrmu. To mají tak na 3 dny. To během dnes pracuji v té síle už, ale tak na 3 dny pak bych měl přikrmit, pokud se neoteplí. Jak se uteplí, už nebudu přikrmovat, protože už všechno začíná kvéct. Teď už to čeká ta příroda jenom na teplo, opravdu na nic jiného. Krátkodobě ochlazení a pak už to bude. Ta síla v čele krásná, jsem spokojený. No, včelky silný, jenom se čeká na oteplení, aby začaly pořádně. Taky dáme příkrm. Tak, příkrm ryby před rozkvětem, takže jakmile ryby se rozkvete, už tamhle vidím, že fakt je před rozkvětem, tak přestanu krmit a naopak začnu jednat, protože budu se bránit, musím pohlídat rovení. Ale super, síla parádní. Tak, včeličky jsou parádně připraveny na sezónu, ukázal jsem jenom rychlo, jak jsem tam dal zase příkrm, viděli jste sílu. Všechny včely mě obsedají od 8 do 9 rámků. Teď jsem nerozdělával, nedíval jsem se, kolik mají plodů. Není k tomu teď důvod, protože se hodně ochladilo, nevím jak u vás, ale tady v Brně je opravdu v noci až minus 5 a přes den teploty jdou k 5-6 stupňům. Teď je aktuálně 6 stupňů. Jo. Oni lítají, protože na tom slunku je samozřejmě víc. Jo. Ale jak vidíte, je 6. dubna. Včelky ve velkým teda stáhnutý znovu, ale do úlu, ale ne do chomáče. Jsou rozlezlí, jsou opravdu silní a jenom se čeká na teplo, což je super. Jo, ta síla včel, teď už se toho nebojím, protože oni teď už uhřejí cokoliv v té síle. Ale ty přikrmy tam dávám schválně, protože chci, aby stále matky kladly, aby ve velkým kladly. Tím, že krmím ještě teďka a takhle pravidelně, tak budu opravdu muset pohlídat rojení. Je samozřejmě jasný, že když ty včely jsou v takovéhle síle a připraveny prostě opravdu, jak se oteplí, tak to nebude 9 rámků, tak to okamžitě začnou do druhého nástavku. A protože je všecko před rozkvětem, tak v podstatě jediné, co vykvetlo, tak meruňky a ty zmrzly asi. Ale jinak je všecko před rozkvětem, všechny ovocné stromy, všecko. To znamená, to vykvete náhle, jak se oteplí. A počítám, že jak skončí tady to období zimy a chladu, který asi v celé České republice a na Slovensku, tak začne ve velkým opravdu jaro a všecko vykvete. Takže super, já jsem spokojený, opravdu. Tady v Brně jsem velmi spokojený.